Ahoj, Rarity. Ahoj, Pinkie Pie. Na co koukáte? Na Rainbow Dash. Není to odvážná ďáblice? Chci říct ďábelsky odvážná. Chci je oslňující. Jo, to je to správné slovo. Oslňující. To část nemůže být zveřejněna, protože OSN ji vyhlásilo jako zbraň hromadného ničení. Myslíte, že bude v pořádku? You are stupid. Na more, ona žije, kurva! Kniha jedním dechem. Jak je na tom, doktore? Bude úplně v pořádku. Naštěstí má kamarádky, které jí sem rychle dopravili. Jak dlouho tu budu ležet? Mám spoustu důležité práce. No to záleží, jak se budeš zotavovat, ale minimálně pár dní. Musíte mě odsud, holky, dostat. Polezu tu rudou pozdí. Tak to sebra, si kokaj, kdo se tě čekaj, doktore, máte nějaký kokaj? Ne, a ani v ní neprobudil zázračnou schopnost rychlo hojení. Pár dní si tu prostě poleží. Pár dní? To je jako pár měsíců nebo pár roků. Prepare for your examination. Sadím se, že tu mají sakramensky dobré jídlo. A nemocniční úbory hodí se k závěsům. Vidíš, ten měl taky dostat čekávací kokain. Co to je? Daring Do a její odvážná výprava za safírovou sochou. Je to první díl ze skvělé série. Mám je všechny. Ne, díky. Já nečtu Twilight. Jsem světová sportovkyně. Knihy jsou pro intelektuálky jako City. Bez urážky, ale já prostě nečtu, holky. Je to nepopiratelně a nade vší pochybnost děsně nudné. Nudné? Myslí to vážně? Každý si přece čas od času rád přečte knihu. Dobrá kniha je skoro stejně tak prima jako hedvábné pyžamo v neděli ráno, ha? Čtení je pro všechny poníky, Rainbow Dash. Dobrý, já taky čtu knížky. Vím, jak se připeče pervitin, kokain, koks a koks. Kurva. Tak jo, moji milí poníci, Rainbow Dash musí odpočívat a můžete přijít zase zítra. Daring se ti bude líbit. Je hodně jako ty. Neohrožená, nebojácná a nepopiratelně a nade vší pochybnost nezastavitelná. Ahoj, Rainbow! Stůj, zloději! Hele, proč mě nikdo nepozval? Tamhle to bude nejspíš poník Pegas jménem Rainbow Dash, ten uklízí mraky. No, moc jí to ale nejde, co říkáš? Promiň. A od toho dne, když se sejde hromada zvířat na jednom místě, říká se tomu zoo. Teda pokud to není Fotky tvé mama.